Takže nazdar lidi, já vás to vítám u našeho denního gameplaye na Minecraft, tady s Lípčou. Čau. No, a jsme přesně v tom dole opuštěném, kde jsme se posledně rozloučili. A máme pro vás to překvapení. Jdeme se teleportovat na Jancík. Tak. A teď jsem se teleportoval a jdu se na to podívat. Jo. A dej možná den, ještě zapni. Tak to tady. Jo, tak tady, tady je jako přízemí. Zatím nemám ještě skla, nemám písek. Tak, tady je vlastně jako chodba, jo, normálně jako přístup. Tady pak bude nějaký malý skladiště jenom. Nějaká trucovna chlapská. No. A tady to nejlepší, pozor, tady uděláme velký šiberdach. Jo, jo, a věž bych tam udělal takovou lehkou. Jo, přesně tak, střechu věž, přesně tak šiberdach. To chci udělat. A normálně i žebřík nahoru, aby jsme se tam nějak mohli dostat. Žebřík, no, nebo výtah. Žebřík, no, nebo výtah. No a tady, když se dáš jako nahoru, tady je jenom taková jako jedna velká místnost a tady zase taková jako malá schovaná. Tady pak něco taky můžeme udělat. No, moc dobrý to je, Liborku, dobrý to je. Že? Ale díval jsem se na to i zvenku a je potřeba to samozřejmě vytunit zvenku. Jo. Nevím úplně, jak to vypadá, stoupnu stej do okna. Dobrý to je. Jo? A bude to chtít možná trošku tam vytunit. Já se jdu uklidit po tom všem, co jsem vydoloval. Jo. Hlavní můj úlovek je tady ta gramofonová deska. Budeme pak je samozřejmě udělat velmi, velmi důležitý a zásadní, aby ses přišel sem podívat do čestky. Protože to je jako šílený, co nabízí ta čestka. Hlavně já budu muset prostě tady vyrobit to, hodit tam ten stack toho železa, takže dám 8 uhlí. Tady dám do toho ten druhý stack železa, tady dám taky 8 uhlí. Okay. Tady dám těch 12 zlata. Ještě udělám jednu pec, protože toho není nikdy dost. Budu prostě dělat vždycky, když přijdu k té peci a nebude mi stačit počet pecí na počet staků, co mám, tak udělám další pec. Jo. Tak sem se dávají ty důležité věci teda, jo. Tu hlínu asi z toho vytáhnu. Asi to nějak můžeme využít pak na nějaký jako zarovnání terénu. Ještě teda nevím kde úplně. Jo, každopádně už je úplně plná tam ta krabice, takže si vezmu ten jeden stack hlíny sem. Krabice, no. Krabice? Jo, to všechno se zmačkne tady. No, to skladiště bude nutnost, tady to je špatný. No, však buď ho můžeme udělat nahoře, nebo dole. Jsou tam takzvaně dvě technické místnosti v každém patře. Technické? S tím postoupil, že? Dobrej Libor. Das 777, no. Tak. A řádí tady pavouci. Hlavně endermeni se tady jako promenádujou. Jo. A už padá sem. Ne, nepadá. Každopádně, až půjdeme znovu těžit, tak já bych asi začal těžit na druhou stranu, nebo pokračoval tam pod tím dolem, protože mě už se do něj hrozně moc nechce. Jo. Tam to bylo takový jakože úplně ne moc příjemný. Ten oříšek je dobrý. Oříšky, jo.
Dobrý, že? Baví sledovat tě při práci, ty jsi úplně výborný. Já furt pracuji, já jsem úplně šílený. Já jsem totiž ten workoholik. Takže já potřebuji mít prostě hotovou práci, abych byl jako klidnější. Jo, tak dobrý. Pavouk mi tady nespadl, tak mám radost. Takže máme to tady moc pěkný. Jo, je moc pěkný to je, no. Pěkný. Líbí takový se mi pohodlný, no. Aha. Rovnou nevím, jestli tento díl, ale v příštím určitě, tak zahájíme stěhování. No, měli bychom to tady nějak vybavit, no. Dům na stromě, dům ve skále, to je podobný. Jo, tak dům na stromě byl tady prvních 10 dílů, nebo kolik. Takže můžeme klidně posunout level dál. Samozřejmě dům na stromě zůstane, ale ne, tak tam on je taková jako celkově stromová civilizace, že jo. Já jenom odstraním ten... Tak jak jsem říkal na začátku, no, nevím jestli jsem to říkal, ale jak říkal ten, Ego myslím to byl, postavím Imperium. Jo. V prime timeu, jo, tak. Tak přesně to tady bude právě. Postavím Imperium. Takže s Míšou tady budujeme vlastně Imperium, no. Co si slyším, že tady děláš? Ty na tom notebooku s tím malým displejem máš prostě úplně strašně omezenou tu. Jo, ty mě pomáháš. Ty prostě nejsi schopen prostě zjistit, co já dělám. I když jsem prostě přímo nad tebou. Nebo teď se otočím a nevidíš. A jako vidím jmenovku. Já jsem tam právě nechodil kvůli těm pavoukům, víš? Ty jsi slabý hrozně. Tak jak to mám obkopaný, tak takhle jeď. Jo? Jo. Jo, dobrý. Ještě jakoby tady tohle, tam já už nedošáhnu, ale... Ještě tuhle část. Jo, tak dobrý, to má. Ještě tady na té straně ještě udělat. Šiberdach, no. Po u sebe třeba. Sklo je ve stromovým domě. Jo. Slyším zombíka. Doufám, že není v baráku. Vidím ho na mapě, myslím, že není. Čus. Na tamté straně mi to nech, já si to chystám na cestu dolů. Jo, jo. Dobře. Tak. Dobrý, mám ještě něco tady postavit nahoře? No, já, jako, jestli uděláš ještě, jako by, jestli máš dost toho koblu, tak to kolem normálně ohrať koblem. Jo. Tak ukopej tu hlínu, prosím tě. Jo, to hej, jo, já ho nemám dost. On tam spadl všechen za tebou. Ježíšmarja. Ale přes ty hory se dá dostat krásně do stromového domu. Já to musím říct i v tomhle s tom multiplayerovým dobrodružství, stejně jako v tom prvním, v tom starým dobrým se Zikmundem, ten jak ještě bylo dobře, ne jak teďka. Tak jsem tam říkal, že moje úplně jako první český video z Minecraftu, který jsem kdykoliv viděl, bylo jak vykopat sníh, jak získat sníh. Tak to říkal tam nějaký kluk malej, teď je mu asi tak 29 podle mě. Nebo ne, on byl tehdy mladší než já, takže teďka mu může být asi tak, jak tobě bych řekl, no. Mm.
Tak on tam dělal tutoriál, že musíš vzít lopatu a brát tam sníh, protože to byl sníh tehdy novinka v tom jednom updateu, to byla ta 1.5.1. A on tam prostě kopal sníh, začal mu tam foukat to, notebook, tak jak to je teďka. No. A říkal to takovým smutným hlasem. A myslím, že se to jmenuje něco jako jak získat sníh Minecraft, nebo něco takového. Jo. A to prostě, podíváme se na to potom, to bude výborný. Jo, vyhledáme to. Starý, dobrý časy. Může tady nahoře je sníh. Jo. A já jsem právě získal sníh, vzal jsem lopatu a ten sníh vlastně tak jakože sklízím. Tak to řekl tedy, že ho vlastně jakože jakoby sklízíte. To je šílený. Počkej, tady bude ten výstup nahoru, jak já dělám to dřevo. Mhm. Črevo mi jde úplně roztrhnout, zrycí mi jde točená zmrzlina. To je úplně úžasný, to naše impérium. Postavím impérium. Já bych to udělal normálně vysoký ten komín. Máme strašně moc toho koblu, já bych ho klidně... Úplně jako ve velkém množství tady investoval. Já tak nějak, aby to bylo jako rovnoměrný s tím domem pod tím, ale klidně ani to větší než ta hora, no. Ne než tam ta, ale... Rovnoměrný s tím domem. Jo, aby to byly stejný počet pater, víš, aby to bylo takový... A nahoře udělat špičatou střechu. Já teď nevím, jak myslíš jako stejný počet pater. Kolik tam je pater? 2, ne? No. No a po kolika blocích? Po třech, střecha, 3 a střecha. No, tak to uděláme. 1, 2, 3. Já tady budu dělat bodyguarda. Jo. A pak tam uděláme nějaký gotický okna na té věži. Ať to vypadá jako domská věž. Ne, to asi... To jsem už jednou udělal a vypadá to strašně škaredě v Minecraftu. No, Minecraft, no. Já budu muset jít pro tam. Je, zombál. Dávej pozor, já jdu po něm. Tudy se vlastně chodí. Už je spadenej takzvaně. Jo. Výborně se chodí, jo. Ježíš, já bych si chtěl hrozně moc namodovat nějak zpátky ten starý zvuk jako úrazu to. Nemáš nějaký jídlo? Mám... Ale ne moc. Mně stačí nějaký ablíčko nebo něco. Já mám to... Lososa. A on dává no. Hrozně málo. Myslím teda, že dává málo. Plnej jinov. Já ti to hodím do věže, jo? Jo. Do věže. Tak si pojď pro to. Jo, už jdu. Já tady jenom vezmu to důležitý. Mě dřív asi zhodí to. Ne, nesmysl. Nikde to nemám. No, teď. Jo. Ještě tam je jedna. Jo, a nedává zase tak málo. Je to v pořádku. Dost v pohodě. Tak, ještě si vezmu hlínu, ať se můžu nějak vyškrávat nahoru. A tady trošku ukopat. Já to tady dostavím tu zeď. Na tu úroveň, co jsi tam ty začal. Mně jde o to, že já potřebuji ještě prostě tady udělat ten speciální jako výjezd nahoru. A to mám vlastně v úmyslu udělat takovým způsobem, že... Tady, takhle, budou dveře, normálně, jo. Dobrý,
Počkej, já to mám, to dřevo mám asi v takové úrovni. Tady ho nemám v téhle úrovni, tak to ještě musím nějak... Piče, já zase nemám krumpáč do prdele, bej. Kdyby jsi udělal ten železnej... Není železo, nemám. Je železo, ale je v stromovém domě a nechci hodně. Se mi tam, strašně mě to uráží tam chodit. A furt slyším to zombíka, zajímalo by mě, kde tak jako teďka je a chilluje. Já ho vidím na mapě, ale nejsem z toho schopen odhadnout. Tady je teď jeden nahoře. No ale je to kamoš, každopádně. Já to nezvládnu dobudovat tu zeď nahoře, ale... Já jo. No já jsem to chtěl jako vyrovnat do toho, co ty jsi tam postavil. A ono to bylo na jedné straně vyšší a na jedné kratší, víš? To jo, to je velká pravda. Tak, já se jdu teď vrátit do stromového domu. Nechceš tam přijít se mnou? Já vím, kde je ten zombík. Hej, tak mohl bych se tam... Pojď za mnou na most a já ti ukážu všechny ty věci, které tě tam straší. Já to jenom dodělám, co je potřeba, což znamená tady jenom dodělám to dřevíčko. Já si dám oříšek. Tady a už jdu, už jdu. Hej, my jsme to tady strašně... Víš co, ono my jak to točíme prostě jako v jeden den, ono se to přitom rozdělí asi zastav, do týdne. Zastav a podívej se pod tu plošinu, vidíš zombála. Jo, je, já vidím creepera. No, creeper je tam na platformě. A pod barákem prostě chillera. Hej, most tak. Výborný, všechno je to úplně perfektní. Je to krásný. I tam, až se to dodělá, ten barák, až se tam dají okna, uděláme komín s krásnou věží, tak to bude úplně panoráma jako prase. Fakt to vypadá moc hej, dobře. Teďka, jak to tak je, tak ještě bych, jak jsem říkal, ty, aby to bylo jako jako tak podobně velký, jak to dřevěný, tak to bych udělal ještě jednou, tak vysoký. Jo, jo. Protože teďka to tak jako odsud není moc vidět, ale když tam bude ještě jedna takhle, tak přesně takováhle vrstva, tak to odsud bude vypadat souměrně. Myslíš přesně taková vrstva toho kamene, jo? Toho koblu, jako jo. Je ta dřevěný výrůstek ven. Jo, jo, jo. A možná i na ten dřevěný výrůstek bych udělal nějakou jako takovou šikmou střechu, vidíme. Jo, to určitě, to je v plánu všechno. A nějak, třeba... už na nějaký jiný barevný dřevo, nebo kamen, nebo cihle no, možná. No, já chci určitě ze spodu dát pilíř. Aha. Jo, mělo by to nad něčím držet, nějaký takový vikýř to prostě je, no. No, no. Ze schodu že... udělat, no. Jo, jo, jo. A to bude úplně nejlepší, ještější. Jo, tak jdem spát. Jo. Když on už tam začíná tam den, ale tak to nevadí. Aspoň se vyspíme a ty si tady vezmeš nějakou železnou výbavu. Mhm. No, tady je želko, dobrý. A v pecích je želko a zlato. Tak počkej, zlatý je blbý. Tak, teď dám to želko sem. Čekej. Mám tady ten krumpáč. Udělám si jednu sekeru. Mečík mám. Tak. Jo, vezmu si nějaký maso. Já si udělám asi zase to. Ten trup. Protože ten je výborný. To... Je, vypadá to fakt frajersky, strašně frajersky. Co děláme je poctivá kvalitní práce. Řemeslná. Tak, už mám zase dobrou zbroj. Udělám krumpáč rovnou. Hej, vem to sklo, já jsem na něho zapomněl. Jo, vezmu. Uděláš okna. Ježíš, já jsem úplně už unavený, už blbě mačkám tlačítka. Já taky, ale to však dotočíme tohle a jdeme spát. Jo. Prostě točíme už třeba 3 hodiny. Možná my jsme začali, je 22.07, my jsme začali tak
Počkej, já se podívám U na mes. šesté mám dojem. To je strašně špatný, já jdu za chvilku do práce. Já taky, no, já jdu ještě dřív, no. Začali jsme 18.36. Aha, no, tak dobrý, no. Budem pak muset udělat nějaký koš na smetí. Jo. Protože je to hrozně moc, co bychom mohli vyhodit. Z lávy. No, hej, ale třeba... do lávy vyhazovat to smetí z té čestky, protože hej, tam ale je taková sračka. Květiny nevyhazuj, uděláme květináče a dáme to tady různě jako podobně. Jo, jo, jo. A nebo tam z těch některých hnusů se dá, myslím, vyrobit mramor, já se jen musím dovědět z čeho. Tak chceš, abych tam dával ty tenký skleněný pláty, nebo celý blok skla? Jo, tenký, tenký. Tady je prostě nahoře sníh a my tam dole máme léto a džungli. To je výborný. To je prostě, neuděláme tady ještě pradět? A jo, můžem. Tam na tom nejvyšším vrcholu. Jo, tady mi krásně spadla pochodeň do toho. A normálně k tomu jako taky udělat nějakou jako výbornou cestu. Hej, ale nech ještě i normální sklo. No, zůstaly mi 4 kousky. Jo, tak to nic. To nic. Ale to pak zase uděláme. Písek, zavoláme. Písek je tam nedaleko. Zavoláme, uděláme. Jsem viděl, když jsem šel sem za tebou, tak jsem viděl poušť. Pobouji. Ne, tam za tím pralesem je totiž poušť. Jo, tak tam pak půjdem v příštím díle. Prosklo, no abys tady mohl udělat nějaký šílenost. Můžeme aj trošku třeba v tom baráku odkopat to dřevo, protože je ho tam strašně moc. A dát tam nějakou jako pískovou dekoraci. Nebo jiný dřevo, jinou barvu. No. Uděláme to potom jakože jako do luxusu, víš? Stejně jako si sebe tam udělali ty na těch schodech ty šílený dřeva. Jo, musíme to udělat jako luxusní. Jakoby jsme byli prodavači aut. Tak já tam možná zajdu už teď, protože já teď nemám co dělat úplně. Tak mohl bys zvelebovat i ten dům, že jo, nějaký. Jako já jsem strašně, strašně špatnej na to, jako na vytváření. Ty jsi teďka v mracích, jestli jsi z toho všiml. Jo, jo. Já jsem strašně špatnej na dekorace domu. Já jako zvládnu stavět ty zdi. A pak uvnitř to je takový už jako, co tam mám dávat. Jo. Rozumím. Jo. Aha. Já jsem to tak jako potvrdil prostě. Tak, já se tady jdu. Ježíš, zas zombál. Klasicky, no, zombál. Každopádně mě strašně mrzí, že jsem přišel o ty XP, já už jsem měl krásně level 24, myslím. Já furt někde padám, umírám. A, tak ty jsi svůj život zasvětil tomu. Ty víš práci. Čemu. No práci taky, ale budování. A tady je nějaký čaroděj pod tím vším. Jo. Na mapě jsem viděl zase čaroděja, víš? Čaroděja? No, čaroděj. Čaroděja? Ale teď už nemám žádné zlověstné znamení, tak jsem úplně v chillu. Chillera, no. Chillera, Gituva, Polonia, Utopia. Utopia, no. Schneckeria? No, tak nějak. Bych to asi nazval. Je. Mě by zajímalo, jestli třeba někdy najdeme to, ten náš defaultní spawn tady v tomhle světě. Jestli se kde on byl? No já nevím, kde už byl. Ale
Nebylo daleko nějak. Nebylo to tak strašně daleko, ale vůbec nevím, kterým směrem. Tak možná se Vzpomínám, udělal že jako... ty si tam kopal tam nějaký ten No. podzemní důl šílený. To jsem byl úplně tady šílený z toho, jak, že jako natáčíme, že mě budou sledovat lidi. Teď jsem to jako nechápal. Já jsem teďka šel do té pouště. A vidím ten dům až odsud. Obrovský, jako to prostě, to nebude jen tak. Ne, fakt, jako nevidět celý to stromový šílenství, i ten dřevěný výklenek, i ta věž už jde vidět, ale já potom to nějak pořešíme ten server, aby měl větší rámku. Nastavíme tam větší tu render distance, aby to bylo jako úplně výborný. Render distance na far. Jo, lopatu má, by to je jediný štěstí, jinak bych to už vypnul to video. A tady to je celkem zajímavý na té druhé straně. Jo. Já jsem šel vlastně na jih od nás, máme okna na jih, jsem si všiml. Je, to nemám rád, to se mi nelíbí. Já jsem totiž ten světloplachej člověk. Jo, tak pak můžem postavit někde ve stínu ten... tu kostku, no. No, proto já mám tady tu kostku v té hoře, kde prostě jako není moc světla. Jo. Kde je to tak jako každopádně jsme si vybrali prostě nějaký šílený biom, kde rostou houby v lese. Velký. Jo. Ten biom je výborný, no. Ale mohli bychom taky v nějakým díle pak vyrazit na cesty s tím, že se vrátíme. Jo. Tak, já nám teďka vyrobím pěkný dveře. Dveře? No, má do baráku dveře. Já tady normálně jako ukopávám kus hory, jo? Kdybys... Já nevím, jestli vidíš až na tu poušť z toho tvýho... Já jsem teďka to... Ne. Nevidím. A je mi to jedno. Já trošku vidím tebe, ale to je tím, ten server je nastavený na 20, myslím teďka, nebo tak nějak. Je mi to úplně jedno, na finý zpátky. Nečum na mě. Jo? Já jsem zvědavý, jak já to pak budu nahrávat na YouTube, jestli každý den nahraju jedno, nebo jestli to nahraju všechno na jednou. Mohl bych možná všechno na jednou. Zítra v práci normálně to udělat. Já budu tam klikat reklamy jednu za druhou. Normálně to jako přednastavit na celý týden, oni pak budou všichni úplně... Jakože rovnou zveřejnit ty premiéry, jo? Aby to... Jo? Oni žijá... Desmonde, Oni z toho budou úplně mokro, no. Jo, já taky, no. Ty jsi měl vždycky za starých dobrých časů mokro z Eurotracku. Jo, ale i teďka, jako, mně se to líbí moc. Je to dobrý, no, dobrý to je. Kolik už mám staků, to já už mám čtvrtý stak toho písku, to bude stačit, 4 staky skla. Jo. Navíc mi skončila lopata, tak já se jdu podívat dál. Dám jenom ty meset daj, ať to. Jdu se podívat, co tady dál je. Tady já jsem to trošku vytunil teďka. Vidím, že jsou tady modrý květiny. No to vem. A vezmu i to, bambus, nebo sugarcane, nebo... Ať můžeme pak začít dělat farmy různý. A možná zabiju aj prase, když jsem tady. Bun venit in Romania. No, cine šmeker, ja no, cine šmeker, da da da. Da da, cine aelipsi, da da, cine las fushti. Tu a venit las fushi, da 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 da. Ši da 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 da, prostě. A tady jsou... To jsou velký květiny nějaký růžový. Vůle. Tady je slepička.
Hlavně přines hodně písku na to sklo. To už je vytěžený. To už mám. Zarobené. A to všechno bude až pak v dalším díle, protože to už dneska vypálit nestihneme všechno. A když se mi normálně jako seriózně začíná chtít kakat. Jo. Takhle jako na večer. Já jsem měl ty oříšky, víš. Tak jsme říkali, že z toho je fajn stolice. Jo. Stolice, no. Stará dobrá stolice. No to já pak půjdu udělat po natáčení. Normálně si půjdu sednout na záchod a vykakám se jako, no? Jo, pošli fotku pak. Jo, stolice, no, no. A neměl jsi už dneska náhodou stolici? Myslím, že jo. Ten prskanec. Ne, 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 to byl starý dobrý archivní, to co jsem ti poslal. Jo. Škoda, že ty videa nestříháš, mohl jsi to tam přidat. A oni by mě zrušili z peněžnění. Za hovna? Jo, hovna na YouTube vůbec nejsou. Fakt ne. Proč ne? Neviděl jsem nikdy jako pořádný kakání na YouTube. Takže lidi se toho bojí a říkají fuj, fuj, to je prasně. A nemyslím si, že je to úplně nějaký jako šílený problém. Mm. Když může být na YouTube jako blití, tak proč by tam nemohlo blití, být sraní? Blití jo. Teď to je to stejný. Akorát nestrávený. Jakože to ještě úplně není, no. Není to hotový ještě. Bych to asi jako řekl, no. Hej Mišo, máme to dobrý, máme to tak jako nachystaný na další jako natáčení. A myslím si, že to bude úplně perfektní. A že se to i našim fanouškům bude líbit moc. Jo, já si myslím, že jo. Já jsem tady ještě udělal jako perfektní věc. Já se za tebou na chvilku naportím, jen tady pokosím kytičky a podívám se, co je dá. Už se mi tady generuje další ládung světa. No, kaktusy, poušť, dobrý. Na mapu se podívám, jsem celkem daleko, 705 metrů od tebe. No, tak dobrý. A nic jako, žádnou jako vesnicu jsem tady nenašel, žádný jako zajímavý terén na budování jsem taky asi nejspíš nenašel. Jsou to takový menší jako delikátní hory, tam možná něco je, nějaký kanion, takový věci. Čak to pak uvidíš na videu, ale asi až tak jako v nedělu, nebo kdy? V nedělu! Nevím, myslím, že jsme teďka v nedělním videu, ne? Já nevím. Mně to je jedno, já furt jezdím za 4,5. Teďka jsem třeba na takovým úplně fajnovým úkazu, že jsem tady na písku, který visí ve vzduchu. No jo. Kdybych kopnul, tak spadnu úplně šíleně. OK, tak tady už asi nic nenandu. Dobře, tak jdu. Tak. No. Pojď za mnou, pojď se na něco podívat. Ježiš, to jsou nádherný dveře, no. Osobní výtah transporta. Počkej, tady z toho pohledu je to výborný, teď to udělám já, jo? Se to vysunulo, Tome. Jo, tak to musíme pak tam hodit ještě piston jeden, aspoň aby nás to zvedlo samo. Nebo několik, ono se to nějak dá udělat, že se to tak jako popřehazuje různě. Já tam chci dát ten žebřík, že prostě zmačkneš Včko, nebo vlastně Sko, když se o toho opřeš a vyjedeš prostě. A odjedeš, no. Dobře, takže uvidíme, tak uvidíme, nějak to vymyslíme, možná to tak zvládneme udělat, každopádně. Kde uděláme závěr.
Na mostě asi, ať jde všechno vidět. Jo, Nebo ne, jdem ještě do stromo. Jo, tady jsem ještě udělal dveříčky. Jo, Pěkný, že? Pěkný. Ježíš, to je nádhera. Bez břízy. Jo. Tak. Normálně bych tam to je ta udělal. ukopaná hora. No jo, moc Tady bych pěkný se to je, Libor. možná postavil na ten strom, ať to jde vidět. Vypadá to moc dobře. Moc dobrý, ale z ty stromy budu muset ještě vysázet výš asi. Já jak jsem tady vysázel po těch horách, tak pohoda celkem. Jo, vypadá. Hej, tam to úplně nádherně vyrostlo, no. Akorát tam ty břízy budeš muset přesunout, to tam nevyroste. A jo, a i tam dole, jak jsem to vysadil u toho, no, ono to pak zaniklo trošku ten... Ale vidím, že tam kolem toho pilíře jsou nějaký nový stromy, že to tam dřív No, nebylo. to jsem tam právě vysázel a tím ten pilíř tak jako zanikl, a tak to nevadí. To je v pohoda. Čím víc zeleně, tím líp. Dobře, takže každopádně, pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, napsat hezký komentáře, sdílet toto video svým kamošům na sociálních sítích a mějte se hezky. Mějte se krásně, čusík. Čusík. Čus.